Dámy a pánové, mám tu čest ve studiu přivítat jednoho z nejvýznamnějších hudebních skladatelů současnosti, Jana Klusáka. Dobrý den, mistře. Dobrý den. A to u té významné příležitosti, že už se blíží premiéra vaší opery Philoctetes. Proč jste sáhl po Sofoklovi? Proč ne po nějakém autorovi současném jako současný skladatel? No, já myslím, že Sofokles je nadčasový, že platí pro všechny doby. A mě antika, hlavně Řecko, přitahuje celý život. A ten Philoctetes náhodou není z těch nejznámějších Sofoklů. Říkám, že po Oidipovi, Antigoně nebo Elektře sáhne kde kdo. Ano. A Philoctetes, myslím, nebyl ještě tak zneužíván příliš. Tak jsem si ho vybral. Ano, někteří dokonce mají vlastně své čestné místo i v psychologii. Ano, ano, ano. A to ten Philoctetes ovšem taky. Ano. No, tak on třeba Jung nebo Freud asi nemá žádný Philoctetův komplex, ale určitě psychologové mají tenhle typ, poněvadž to je typ člověka, který byl zrazen svými vlastními lidmi, byl odsouzen do izolace a v naprosté samotě sní o pomstě za velmi těžkých podmínek životních. A oni, když najednou po 10 letech zjistí, že ho potřebujou, tak pro něj musí přijít. Tak to je vlastně typ, který by taky, a já jsem četl nějaké studie psychologické, který tam má taky svoje místo. No to rozhodně. My jsme samozřejmě jako budoucí diváci a posluchači zvědaví, jak konkrétně vypadá ta světová premiéra v Ostravském národním divadle Moravskoslezském. Čili tato překrásná hra už je stvárněna. Před chviličkou, když jsme připravovali rozhovor, tak jste řekl, že už byla i první jedna z hlavních zkoušek. Ano. Tak jak vy jako skladatel jste spokojen s tím, jaká inscenace vznikla? No, já musím být spokojen, poněvadž spolupracuju s Jiřím Nekvaslem už léta a vím, že je spolehlivý a že má nápady a že režíruje dobře. Takže po téhle stránce jsem neměl nejmenší obavy nikdy. No a solisté jsou všichni skvělí. Já tam mám vlastně jenom 4 role v tom solové. Antické divadlo mělo jenom 3 herce k dispozici. A sbor, a chór. A sbor, ano, sbor je výborný a báječně připraven, ale Sofokles měl jenom 2 herce, takže když chtěl Odysseus, že mluví s Neoptolemem, a když má přijít vyzvědač, tak Odysseus se musí za něj jít za scénu převlíknout, poněvadž už 4. herce neměli. A když má nakonec přijít Herakles, tak zase Odysseus musí strachy utéct před koncem a převlít se za Herakla. To u nás nemusí, poněvadž u nás je Odysseus tenor koloraturní, báječně dělaný Jorgem Garcou, zdejším už známým tenorem, který zpívá s oblibou česky, ačkoliv je to Mexičan. A Herakles je basso profondo. No, tak. Herakles ani nemůže být ano, jinak. Ano, no, takže. Myslím, že teď už je na místě otázka, jaké pocity má před světovou premiérou skladatel, jak přijmou dílo, samozřejmě diváci, posluchači. Je to pro vás ta největší zkouška, anebo už teď víte, že je všechno naprosto tak, jak má být? Já vím, že všechno je tak, jak má být, a komu se to nelíbí, ať jde na jinou operu. Poněvadž nemůžu nikoho nutit, aby se mu to líbilo. Já počítám, že budou jistě rozporné vztahy k tomu, že i kritikové budou takoví, kteří budou vyčítat
mě všelijaký špatné uchopení třeba té věci, nebo že jsem to tou hudbou naprosto znejasnil. Ale tak... To je možný, na to mají právo. No, tak každý chápeme všechno svým způsobem a když něco nemůžu pochopit, no, tak se nedá nic dělat. Mistře, máte povolání, o kterém se samozřejmě i skládají básně a podobně. Jste jeden z těch vyvolených, který něco tvoří, tvoříte hudbu. To je jedno z nejkrásnějších vůbec poslání. Když jste začínal, nebo když jako chlapec, měl jste nějaké vzory? No, nejdřív jsem měl Vítězslava Nováka. Toho jsem zbožňoval, když mě bylo takových 14-15 let. To byl pro mě nejlepší ze všech skladatelů. Ani Beethoven, nikdo prostě vedle něj nemohl být. A pak jste přeskočil na toho Debussyho. No, Debussyho, toho jistě, to je jistě velký vzor. Ale já jsem potom Novákovi začal mít rád tu meziválečnou avantgardu. Především Stravinského, Ježka, Bořkovce i Šukrejčího. A Hindemita, abych tak řekl, nakradl jsem se od z nich spousty krásné hudby, než jsem došel k nějakému svému stylu. To je přesně ten bonmot, co se říká, ti dobří opisují, ti nejlepší kradou. Takže mistře, já jsem vám velmi vděčná za náš krásný rozhovor a vás všechny přátelé srdečně zvu na premiéru Filoktéta. Já děkuji vám a těším se na to taky s vámi společně.